Dnes jsem si do studia pozvala radního Karlovarského kraje, inženýra Bradáče. Dobrý den. Hezký dobrý den. Nevidíme se poprvé a budeme se bavit o třídění odpadu. Začal školní rok a Karlovarský kraj má společně s firmou Ekokom nabídku pro školy, která souvisí s ochranou životního prostředí, konkrétně s tříděním odpadu. Můžeme se na to podívat blíže? Určitě ano. Přesně jak jste řekla, začal školní rok. Takže určitě žáci mají nápor, aby si zase zvykli, tak by si do toho mohli vložit zajímavou exkurzi do střediska, do Centra environmentální výchovy v Černošíně, kam tradičně pořádáme exkurze. Karlovarský kraj poskytuje finanční prostředky na autobus a na ten vstup do toho střediska. Je to určeno pro žáky základních a středních škol, zejména kde si v tom středisku mohou prohlédnout praktické vlastně základy toho, co se děje s tím odpadem, z kterého se z odpadu se stane vlastně cenná surovina. To znamená, co se s tím dělá, jak se to třídí, jak se to zpracovává. Jsou tam i ukázky, co se z toho nakonec dá vyrábět. Jsou tam zajímavé přednášky, zajímavé filmy a ti, co tam byli, tak se jim to velmi líbilo, takže to doporučuji. Školy se mohou ještě v průběhu tohoto měsíce přihlásit asi zhruba do konce listopadu, nebo v průběhu listopadu je ještě možné exkurze absolvovat a stojí to za to. A jak a kam se mohou přihlásit? Kde vlastně? V podstatě jsou dvě možnosti. Jedna přímo do centra v Černošíně a úplně nejlepší, že stejně se to musí zadministrovat s Karlovarským krajem, tak bych doporučoval si na stránkách Karlovarského kraje najít adresu na odboru životního prostředí. Paní inženýrka Tousecká to má na starosti, poradí, zařídí, pomůže. Tam je potřeba vyplnit určitou přihlášku, poslat, zadministrovat. Super. Ještě do 30. září se mohou děti, školy, nevím kdo, přihlásit do výtvarné soutěže se zajímavým názvem. Můžeme také? Ta soutěž výtvarná má název Plníme vaše přání. V podstatě jsou to, jak jste správně řekla, jsou to soutěže výtvarné, není to jenom jedna, tam se mohou dělat, já nevím, plastiky, určité prostorové výkresy, kresby a tak dále. Je to všechno s tématikou třídění odpadu a jmenuje se to tak proto, že vlastně ten, kdo se účastní soutěže, si namaluje ještě k tomu svůj vlastní obrázek, co by si přál v případě, že vyhraje. Takže se třeba v loňském roce podařilo, já nevím, kolečkové brusle nebo nějakou MP3 nebo fotoaparát, pokud je to v našich možnostech, samozřejmě, že nemůžeme snést modré z nervy, to úplně nejde, ale pokud to lze, tak těm vítězům se vždycky snažíme splnit to jejich přání. Takže předpokládáme, že to bude i letos. A přesně jak jste řekla, do konce měsíce je potřeba přinést k nám na kraj nebo poslat vhodným způsobem to soutěžní dílo. Tady pokud se zapojí škola, tak má zajímavou výhru škola. Můžeme se na to taky podívat. Ano, je to takový bonus pro kolektiv, pro školu. Ta výhra se jmenuje Vermi komposter, je to zvláštní název, ale je to v podstatě malý komposter, do kterého tam si mohou žáci a studenti vyzkoušet, jak opravdu funguje kompostování biosložek odpadu. Jo, to je taky zajímavá komodita, o kterou je teď velký zájem, protože v ní je navíc i energetický potenciál do budoucna. To je na delší a jiné povídání, možná, že na ně někdy taky dojde. A v podstatě tam se dát třeba šlupky od jablek nebo od ovoce obecně, já nevím, sedlina z kávy, český logr a podobné záležitosti. Takže samozřejmě tráva nebo zelené složky, něco z přírody, listí. Tam jsou v podstatě žížaly, co jiného, to přepracují na kompost, na hnojivo, které se pak dá použít do květin nebo na záhon a podobně. A je to zase zajímavé v tom, že vidí ti mladí, jak to v té přírodě funguje a co se s tím dá vlastně rozumného ještě udělat. Podíváme se na jednotlivé kategorie, když se budou děti hlásit do té výtvarné soutěže, jak jsou rozděleny, zhruba do kolika? Ty kategorie, ono jich je opravdu hodně. Já bych doporučoval, než abych to tady všechno říkal, tak se podívat skutečně na stránky Karlovarského kraje, kde jsou všechny ty kategorie a podmínky vyvěšeny. Jsou tam jednak věkové samozřejmě kategorie a jsou tam i kategorie podle toho vlastně, co by ten
jak si soutěžící v té soutěži měl dělat. Takže tam bych spíš doporučil se podívat na ty stránky, protože to bychom tady vyjmenovávali to hodně. Ale například, jak jsem říkal, kresby, anebo i plastiky v podstatě, které jakoby z odpadu, ze zdrojů, z toho odpadu se, já jsem třeba v těch minulých ročnících viděl moc hezká díla, kdy si buď jednotlivci nebo kolektivy s tím dali práce, dělali moc hezké věci. Pak je to, pak vždycky následuje výstava u nás ve vestibulu na krajském úřadě a samozřejmě hodnocení a je to moc pěkné. Dobře, podíváme se tedy na to, že v kampani na podporu třídění odpadu je v letošním roce celá řada novinek, která se týká jak vlastně veřejnosti, tak mateřských škol, škol. Co k tomu řekneme? Tak z těch novinek, třeba pro ty mateřské školy, bych možná vyzdvihnul jednu. To je novinka, kdy se v podstatě na magnetickou tabuli, kterou má dneska každá školka, může školka dostat zdarma takovou soupravu, jakoby kdy se zábavnou formou učí děti, jak se třídí, jo? Kdy si vlastně je tam jakoby jednotlivé nádoby, pak jednotlivé druhy odpadu, vlastně děti se učí, co kam patří a jak se to zatřiďuje. Mm-hmm. To je třeba jedna z těch věcí. Z těch tradičních samozřejmě se jak si opakují a myslím, že to mělo velký úspěch třeba divadelní představení, jo? Která vlastně společnost Ecocom, která je hlavním jaksi organizátorem a ve spolupráci s naším krajem, tato společnost vlastně to sponzoruje, ty divadelní představení i tyhle novinky, co se týče té zábavné formy. A co je hlavním účelem? Co z toho mají ty nejmenší děti pochopit? No, budete se divit, já jsem se byl několikrát podívat, co ty nejmenší vlastně dokážou, tak musím říct, že zahanbí i nás dospělé, protože opravdu pochopí, znají podle barev, co kam patří, znají dokonce, co je který odpad, což někdy i málo který dospělý rozlišuje, co je tetrapak, co je obal plastový, co je takový a makový a opravdu někdy je to až dojemný, jak ty děti a navíc oni tomu věří a dělají to jaksi z přesvědčení a když jim to vydrží, bude dobře. Možná naučí i rodiče. Pohlednice, to je pro širokou veřejnost připraveno takové trošičku maličké téma. Můžeme taky? Ano, to je v podstatě trošku propagační záležitost k této problematice. Společnost Ecocom vydala sadu pohlednic, které s touto tematikou třídění odpadu. Já jenom malinko jakoby odbočím, ale my používáme slovo třídění odpadu, ale je pravda, že ono to zní trošku pejorativně, ale odpad, z toho odpadu se vytřídí cenná surovina. Cenné suroviny, ne jedna, pochopitelně papír, plast, sklo a tak dále. Takže na podporu toho, je to taková drobnost, byla vydána sada pohlednic, které se při různých příležitostech a akcích pojedne, jak jste avizovala, budeme se zmíníme, se rozdávají, takže je možné tu pohlednici třeba poslat svým blízkým, známým kamarádům s upozorněním, třiď odpad, je to správné, je to potřebné. Další novinkou jsou možná stránky, které si mohou jednotlivé školy vytvořit. Taky něco řekneme? Nikoliv mohou, ale už si i vytváří. A letos v podstatě jakoby nultý ročník zkoušíme si ty stránky jakoby soutěžně vyhodnotit. To znamená podívat se, jak která škola se té tematice věnuje. Já jsem se teda sám díval na některé a je to opravdu precizní. U některých berou to naprosto vážně a já si to vážím a strašně to chválím. Takže se jakoby ty nápady a ty možnosti se pokusíme vyhodnotit. I když je to těžký, to si musí každý říct, je to těžký, jako někdo to má hezčí, někdo to má praktičtější, ale přesto se o to pokusíme a ty vítěze nějakým způsobem odměnit a pokud zjistíme, že to má jaksi smysl, tak bychom to chtěli už oficiálně naprosto příštím roce pustit taky jako jednu soutěžní kategorii. Mm-hmm. No a na závěr tedy zajímavý Evropský den bez aut v Sokolově. Co se tam bude dít, kdy to bude? Tak to je ta akce, kterou jsme avizovali. Jedna z mnoha, ale tahle bude velmi zajímavá. Je to 22. září v Sokolově před koupalištěm v ulici Slovenska, tuším.
A začíná to v 9 ráno, ten program je naplánován do 4 odpoledne, až možná něco bude až do 6 odpoledne. Je to v podstatě soubor různých soutěží, her, zábavy, všechno vlastně se to vztahuje k té tematice třídění odpadu nebo vytřídování důležitého odpadu. A je to opravdu pro rodiny s dětmi, kde budou různé soutěže, koloběžky a tak, jak to tak bývá, plnění nádoby na čas třeba z téhle tematiky, kdy se zábavnou formou vlastně bude znovu propagovat ta důležitost toho třídění a záchrany těch cenných surovin, které se jinak běžně vyhazují na skládky a zahrabávají se, což je opravdu škoda. Já myslím, že jsme témata vyčerpali plně. Poděkuji vám za návštěvu u nás ve studiu a s vámi diváci se rozloučím a doufám, že se v tomto případě určitě nevidíme naposledy. Nashledanou.